Píčeš, jehli, co píše. Kdo to píše? Než. Autor je spolupracovníkem redakce, jo. Píše tady. Hele, může se naše politická reprezentace pochlubit též nějakým schizofrenikem? Václav Havel by si mohl v této souvislosti vybavit svého přítele Petra Pitharta. Čím jiným než rozpadem osobnosti trpí politik, jenž neví, zda stojí s vládou nebo proti ní a vydává se střídavě za socialistu, konzervativce, liberála, zeleného a křesťanského demokrata, pokud zrovna nemá ucho u země a neposlouchá trávu růst. A z nedostatku místa promiňme taková esa, jakými jsou Jiří Včelař Kotas, František Ringo Čech či Josef Anonce Kudláček. Ty vole, on mě uráží. A přitom, ty vole, tam je nás v tom parlamentu, kuci, co si nenecháme platit, jo. Je nás 10. A ten čurák ještě napíše. A bojuješ i za něj, jo. Protože všechno, co ušetříš, co jsou jeho prachy. Čurák. Čurák. Hrozný. Musíš překonat ten pocit křivdy, jo. Musíš se vyrovnat s tím, že za to není odměna, člověče. To je jenom hanba, urážky a ponižování. A... Když teď oni, tak já nejsem chudej, teď oni to vědí, jo. Jenomže já jsem si to přinesl z minula, jo. Já od nich nemám nic. Serou mě. Já proč to dělám? Protože je to, musí se někdo o to starat. Musíš tlačit z druhé strany vrat. Já nevěřím na vítězství, jo. Ale musíš tlačit na druhou stranu, aby se to udrželo v rovnováze. Jinak by to dopadlo, to si nedopadne dobře, kuci. To dopadne špatně. No průser bude strašný. Bez zase se budou lidi zabíjet, vzpomni si na mě. Jako celosvětový? Ano, ano. Já to myslím taky. Bude hrozný mazec. Já to myslím taky. Protože to je zákonní to kluci. Já člověče, vidím tu ruku prozřetelnosti, jo. Všechno k tomu spěje. Všechno zapadá do sebe a míří ke katastrofě. Jeden čin za druhým. A já jsem si říkal, ty vole, oni po té revoluci, jak to dostali, jo. Ta šance mít to 20 let, člověče, jen se o ty lidi trošku postarat, jo. Žádný parazit, já jsem nad tím přemýšlel, žádný parazit, že nezničí svýho nositele. Oni, jo. Rozkradli všechno, kluci. Všechno. Všechno. Za těch 7 let? Všechno, ano. Všechno. Ale jak? Jako když to řeknete vy, tak je to pro mě něco jiného, než když mi to říká tamhle nějaký ne. Můj kamarád v hospodě, protože vy jako... Všechno prostě, rozkradli. Vy asi byste měli vědět, o čem mluvíte. Teď jsem říkal tady kamarádovi, jo. To, hele, oni třeba teď prostě prodávají pražský vodárny, jo. Praha. A to tak, že to, co je v zemi, ty roury, to, co praská, co se musí udržovat, to si město nechá. A ty počítní stanice a ty přečerpávací, který nesou milionové zisky a který rozhodují o ceně vody, ty prodají soukromníkům. Co prodají, no. Malá domů. Čili my budeme platit, ty budeš platit ty roury a ještě budeš platit vodu. A někdo se na tom nabalíkuje. No a když je to jako vlastně jasný, jak to je, tak nejde... Oni nás přehlasujou. Ta ODSka nás přehlasuje. Jde, my jsme teď s kamarádem, s tím Moravcem, dáme to k soudu. A soud se to zablokuje. Protože jakmile to zastupitelstvo odsouhlasí, s tím svěcená voda nepomůže. Nebo hele, oni dělají, a to je dnes a denně, jo. Oni dělají to, že představte si, že si budete, pane režisére, chtít koupit něco za 7 milionů. Já jsem úředník na ministerstvu privatizace, jo. Sepíšeme s váma smlouvu a ta bude taková, že za každý den... Co bude mít prodlevu naše smlouva, vám dáme 1 000 000 penále. A já jako úředník to 7 dní zdržím, to znamená těch 7 milionů, co máte platit, opomenu, protože já nikde není v zákoně napsané, že to musím udělat hned, když mám hodně práce. Já to opomenu, vznikne škoda k vám zaplatit 7 milionů, vy máte 7 milionů, takže dostanete tu továrnu zadarmo, bez ničeho a mě dáte meloun. Jsme oba za vodou. Takhle to dělají. Furt. Se ještě nezastavilo. A co rock and roll? Co? Co rock and roll? To on si žije vlastním životem. Já jsem z toho smutný, když to takhle vidím. No je to, já jsem se úplně v prdeli. Ty jako... Já jsem byl starý optimista, entuziasta, ale opravdu už je to vidět. Je to vidět a cítit. To hrozný. Hrozný. Úroveň, všechno to hapruje, je to ale na lidský kvalitě, jo. Nepovedli jsme se pánu bohu kucí vůbec.
Jsme strašní kurvy. Hrozný. No. No, pojďme teda, takže jste připravili. Tak hele, musí se Jan Lucemburský taky věděl, že, do, že pot, jel. Vyjel. Musíš s kamarádama vyjet. Tak mám ještě doprava, nebo je to dobrý? Je to vynikající.